dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, dámy a pánové, děkuji úctivě, dobrý večer. Dobrý večer. Musím vám říct, já jsem úplně uhranutej tou kauzou, která se odehrává na Slovensku. Je to strašný případ té vraždy novináře Kuciaka, který je podezřelý a obviněný pan Kočner. Mimo jiné, který studoval taky žurnalistiku tedy, ale pak se věnoval úplně jiný oblasti. A teď se objevilo video, kde tenhle ten pan Kočner, podnikatel v uvozovkách, který, jak se ukazuje, ovládal asi půl Slovenska, montuje společně s generálním prokurátorem Slovenska, to je jako nejvyšší státní zástupce v Česku, webovou takovou kameru ve své kanceláři, v kanceláři toho generálního prokurátora, aby si ho mohl kontrolovat, toho generálního prokurátora, a spolu to přidělávají. A na tom videu je záznam toho, jak si povídají, a ten pan Kočner říká tomu panu Trnkovi, to byl ten generální prokurátor, sedni si tam, já to vyzkouším, jak seš tam vidět a tak dále. A já jsem na to koukal a říkal jsem si, tohle kdyby mě kdysi napadlo s Jirkou Ornestem jako satirická scénka, byli bychom šťastní, jaký je to fantastický nápad. A tedy jsem na to koukal, tak jsem si říkal, to už se ani satira nedá dělat, protože ta realita je dál. Jediný, čím se můžu utěšovat, že se to odehrává na bratrském Slovensku, ne u nás, ale nejsem si tím jistý, že u nás ne.